A z Kyjova k nám přijeli hvězdy. Kapelu číslo 36, DDM Kyjov, název stavby Stars. Trenérka Nela Kostihová a jako hvězdy tady máme Radku Grufíkovou, Lucii Kukaříkovou, Veroniku Hrkáříkovou, Veroniku Přezíkovou, Nikolu Hunkařovou, Barboru Přibylovou, Andreu Maciánovou, Dominiku Chlátkovou a náhradník je Sabina Valová. Nechci říct drezy, já bych skoro řekl šatičky. Co na to, Bára? Tak já jsem ženská, šatičky se mi taky líbí, mám ráda šatičky. Holky, jedna věc, kterou bych opravdu hodně vyzdvihla a ocenila na vaší choreografii, byl báječný synchron, až asi na dvě takové mini mužky, dvě chybičky jste šli jako jedno tělo, tam, kde jste samozřejmě měli jít jako jedno tělo, na kde jste se rozdělovali, takže tam klobouk dolů. Je pravda, že jsem skoro celou tu choreografii čekala na nějakou spolupráci mezi váma, třeba ve dvojicích a tak. Nakonec teda jsem se dočkala, takže jsem se tady škrtla na konci, tak jste měli moc hezkou dvojici a takovou tu diagonálu, která působila.
efektně a muzika, hlavně začátek, vstupní choreografie, ten mě hodně potěšil, ten byl velkolepej a tak by měl být. Porota Pilota Kyjovské Star. Čeká nás